dnešním videu se pokusíme vykoupit úplně celý shop, včetně všech jeho oferek a následně se dostat až na samotný vrchol týhle obrovský trofejový. Vítám vás všechny u dalšího videa a dneska tady máme druhý díl ze hry Clash Mini. Jedná se teda o pokračování předchozího dílu, který máte teďka tady na obrazovce. A ještě než se vrhneme do samotného videa, bych chtěl jenom zmínit, že přesně pro sérii Clash Mini jsem založil playlist videí, ve kterém budete mít ty videa všechny krásně očíslovaný a hlavně na jednom místě. Takže playlist rozhodně čekněte taky. A pokud jste teda viděli předchozí díl, tak jste tak jste tady dneska víc než správně. Pod předchozím videem jste skutečně dali 1000 lajků, za což vám hrozně moc děkuju. A každý palec nahoru se hodí. Takže pokud se vám bude líbit i dnešní video, budu hrozně rád, když ho podpoříte. A další taková strašně skvělá věc, kterou byste mohli využít, je napsat komentář, protože mi to hrozně moc pomůže ve zničení algoritmu, který mě pochopitelně teďka vůbec nemá rád. No a my se teďka už bez dalšího zdržování pojďme vrhnout do samotného Clash Mini. Co je tady novýho od předchozího dílu? Přátelé, já jsem Clash Mini hrál asi týden, pět dní. Já vám pustím jeden klip. Kámo, je 5:14 hodin ráno a já nemůžu přestat hrát tuhle hru. To je úplně šílený. Ale čo, mám 9 minut v řadě? To, co jste teďka slyšeli, je skutečná událost. Clash Mini je naprosto návyková hra a za posledních pár dní jsem basically dostal Kinga na 12. level, odemkl jsem si další 3 heroes a z víc než půlky jsem si maxnul collection všech svých minis. Takže ten progres v té hře, co se rychlosti týče, je hodně spekulativní, protože v tuhle chvíli jsem do hry nedal ještě ani korunu, jenom jsem v ní trávil docela dost času. No a abych se té závislosti zbavil, tak jsem se rozhodl, že dneska u příležitosti druhého dílu, který tady pro vás mám, si koupíme oferky. Vidím tady jistý pattern i vzhledem k minulosti a videím z Brawl Stars a z Clash Royale, ale k tomu se ještě dostaneme. Abych už to dál nezdržoval, co se samotného minipásu týče, o kterém už jsem se minule trošičku zmínil, tak tam už jsem momentálně na 20. týru z 40, 39, 40, pokud budete počítat tu bonusovou rewardu. To znamená, že já jsem si kolektnul ten free pass, no a teďka tady mám ještě strašný množství odměn z toho minipásu, který se mi odemknou v moment, kdy si ho koupím. Ten pás stojí 167 korun a údajně má hodnotu víc než 5600 gemů. Pásy nejsou vůbec nic novýho, pojďme si to koupit. Narazil jsem na silný problém, hodně silný problém. Jelikož jsem se snažil si do té hry koupit oferku, ale jelikož ta hra ještě oficiálně nevyšla v naší zemi, tak mě to nenechá v té hře utratit ani korunu. V tuhle chvíli teda skutečně oferky koupit nemůžu, tudíž pokud jste viděli to intro, kde jsem zmiňoval, jestli se nám to povede, nepovedlo se to. Oferky teda dneska skipneme. Já už jsem tady nakousnul, že hra není ještě v téhle zemi dostupná. A asi nejčastější komentář, který se objevoval pod minulým videem, byl, jak jsem tuhle tu hru vůbec sehnal. A jelikož já tady nechci úplně plést do takového toho, co můžete a nemůžete, kdy ta hra vyšla, kde ta hra nevyšla, prozradím vám to úplně jednoduše. Navedu vás jakoby tím správným směrem, ale zároveň neudělám nic ilegálního, abych vám dal přesný tutoriál. Co vy na to? Jděte na Google a do toho Google napište Clash Mini Download. Jo, to je úplně všechno. Nic víc dělat nemusíte. A pak už jenom klikněte na nějaký odkaz, který tam bude. V obrovskýho majzla na viry. Já tady absolutně za nic neberu zodpovědnost, takže jestli se vám pak v telefonu začnou objevovat divné věci, nebo vám ten telefon uteček, to už jde úplně mimo mě. OK. I když jsem říkal, že se dneska budeme fokusovat teda na ty bitvy, tak bych chtěl jenom říct, že Clash Mini je úžasná hra. OK, za těch pár dní, co jsem měl možnost se s tou hrou seznámit, je to neskutečný, je to neskutečná prdel. Hrozně moc způsobů, jak si v té hře můžete vyhrát. Už teď, a to ta hra ještě furt nevyšla, opakuju, je to zábava. Mám ale jednu výtku. No a ten problém je, prosím pěkně, to, jak ta hra zachází s penězma. Protože v moment, kdy já tady otevřu shop, to je jako minipass, oslava jednoroční bety, oferky, oferky, oferky. Já už jsem ve třetině celého shopu a ještě jsem neviděl jedinou věc, kterou si můžu koupit za in-game peníze. A to je za mě obrovský problém. A potom se dostanu ke skinům a už jsem zase v reálných penězích, OK? Jdeme k emotům. Další reální peníze. Zatím, jak na mě ta hra působí, je to, že i přesto, že jsem do ní nedal jedinou korunu, tak už jsem prakticky z víc jak poloviny maxnul svůj účet. Hraju to 5 dní. A jestli je možnost si do té hry tolik nakoupit, tak mám o tu hru trošičku obavy, co se týče nějakého dlouhodobého běhu. To nás ale teďka samozřejmě vůbec nemusí zajímat, protože my dneska jdeme bojovat. Tohle je teda můj deck, OK? Je to jakási sestava, se kterou vy následně chodíte do bitvy, OK? Není tady možnost si mezi těma sestavama přepínat, tohle je moje aktuální. Máme tady Barbarian Kinga, který je na 12, Swordsmana, Magic Archera, Minera, Archerku. A ta čtyřelíková postava tamhle nahoře není Healing Ranger, ale je to
Battle Healer. Co se klanu týče, jsem strašně moc rád, že se připojujete, jak můžete vidět, tak od předchozího videa se tady docela pohnulo. Co se vlastně týče celkový kapacity, tak už je vás tady 30 ze 30. Co se teda samotný hry týče, tak jsou tady dva způsoby, můžete hrát duel klasický, to je to, co hrajeme teďka, a pak je tady Rumble, ten si ukážeme za malý moment. Týpek hraje za Skeleton Kinga a Skeleton King je naprosto brutální hero. Tady už můžete teda vidět moji archerku, ta má perfektní schopnost, archerky jsou tady docela OP v téhle hře, a to tu, že střílí na ten nejvzdálenější cíl ve hře. Jak můžete vidět, tady je to v tomhle případě Healing Ranger, takže do něj archerka střílí. Můj King je ale teďka ještě stále v pohodě. Skeleton King už je knocknutý, což znamená, že teďka už se nebude healovat, teďka už je tady prostě jenom čistý fight a ten jsem naštěstí s Kingem vyhrál. Pojďme se ještě podívat, pojďme tady cycle note na další kartičky a jo, dáme té archerce tady další ten power up. A ten jí umožní to, ten další star, že bude teďka moc střílet na vlastně několik cílů, které jsou v té poslední řadě najednou. Takže jak můžete vidět, přesně jak říkám, teďka střílí nejen do toho elixír kolektoru, který tam týpek postavil. A já jsem si nepostavil budou, já jsem to úplně zapomněl. Tady týpku Swordsman by měl za chviličku padnout, přesně to se stalo. Padne stejně tak i jeho kolektor. A můj King tady s tou Battle Healerkou si myslím, že to zvládnou, protože jak můžete vidět, tak ta Battle Healerka healuje úplně neskutečně. Jeho King už je noklej v tuhle chvilku a já si myslím, že v tom prodloužení to vyhrajou, což se přesně taky stalo. Takže je to 2-0 na sety, mám match point, což znamená, že pokud vyhrajou tuhle bitvu, tak hra oficiálně končí. A jelikož už jsem promrhal možnost posadit si elixír kolektor a chci, aby hra skončila, tak si tam nahodím raketu, protože raketu mám hrozně rád, hraje se s ní úplně super. A můžeme si ještě pomoct tím, že tady dáme minera, ten funguje tak, jak byste očekávali, tak jak znáte z her. Jo, takže já doufám, že tam pomůže sundat tu jeho ranger healerku co nejdřív, on jí má už na trojce ten blázen. Ale naštěstí to nestačilo, trojková Battle Healerka je hodně nebezpečná, vyletěla moje raketa, Skeleton King je noknutej, elixir kolektor padnul, no a v tuhle chvíli už to ta archerka podle mě vyhraje úplně celý tuhle bitvu. Miner to nepřežil a bylo to úplně přesně tak, jak jsem řekl. Což znamená, že Richona jsem tady v první hře porazil úplně krásně, čistě 3-0. Dostal jsem 8 párků do plusu, což znamená, že jsem se přehoupl už přes těch 800. Můžeme si tady sebrat další odměnu z pásu. Dostal jsem 15 Rare Crown Shardů. Pokud nevíte z předchozího videa, kde jsem říkal, že vlastně ničemu nerozumím a nic nechápu, tak ty slouží na upgrady hrdinů. Tohle jsou Epic Crown Shardy. No a když už teda jsem tady takhle nakousnul, tak by byla škoda si o tom nepovědět. Funguje to takhle. Upgradujete hrdinu v moment, kdy ho máte na prvním, druhém, třetím, tuším a ještě čtvrtém levelu. Tak upgradeujete za věc, který se říká Common Crown Charda, jo? Jde to postupně podle rarit. Moment, kdy chcete upgradenout hrdinu na pátý level, už na tu jako, jo, vyšší pozici, tak už přecházíte, a teď doufám, že to říkám správně, že to je pátý level, jo? Tak přecházíte na takzvaný Rare Crown Chardy, ty jsou zase o něco vzácnější, dražší a tak dále, je těžší je sehnat. No a potom už se ve finále dostáváte až k samotným Epic Crown Chardu. V tuhle chvíli tady není momentálně žádný jako další legendární Crown Chard nebo něco takového. Ale jak můžete vidět, tak třeba abych upgradenul Kinga na 13. level, tak jich potřebuju 20. A nazbírat těch 20 je extrémně těžké. Ale jak koukám, tak tady Wavemaster, což je můj další hero, tak na něj zrovna mám ty Rare Crown Chardy, takže ho můžu klidně teďka před vašima zrakama upgradenout. A tady jsou ještě skilly těch postav, které si můžete upgradeovat. No a na ty upgrady potřebujete poslední vlastně jednotku, kterou jsem vám tady nepředstavil z té collection. A to jsou skill shardy. Ty sbíráte z čestek, z questů, z pásu, prostě všude z klasického hraní. A úplně poslední věc, která tady vlastně mě teďka napadá, že ještě existuje, tak jsou star shardy, to je tadyhle ta věc vpravo nahoře, a za star shardy se upgradujou už tyhle ty samotní minis. Mám tady zrovna mušketýrku, kterou jsem dostal 5 minut před videem, než jsem zapl natáčení, klasicky jsem si ji claimnul a teď jsem naštvaný, že to nemám natočený. A upgrade tady je teda až na 3 úrovně, každá úroveň vám odemkne jeden super nějakou abilitku, která se teda aktivuje vlastně automaticky, nemusíte na nic klikat, prostě ta hra to udělá za vás. Upgrade na první level teda stál 4 star shardy, upgrade na druhý level jich stojí 8 a upgrade na třetí level jich stojí 12. Ale jak můžete vidět, v tuhle chvíli ze všech těch stars, co můžete mít, ze všech těch levelů na postavách, co můžete mít, jich mám už 57 z 81. Každopádně zpátky do bitvy, čeká nás další duel a opět jsem chytil proti sobě Skeleton Kinga. Tak to odehrajeme s tím, co nám hra nabídla od začátku, což je teda Magic Archer a je to Miner. Předpokládám, že bude mít něco jako Vičku. Nemá tentokrát, OK, většinou se kombinuje Vička právě s tímhle hero. On teda měl Valkýrku, o to jsem se postaral. Můj King už právě zapl abilitu a byl noknutej, což znamená, že už to má tak nějak spočítaný a bohužel. Ale už víme, co hraje.
Takže co je perfektní na této hře, co mě právě hrozně baví, je, kdykoliv, kdy se rozhodnete, tak můžete vrátit cokoliv z pole, dostanete za to 100% toho, co jste utratili, a můžete si přeskládat ty postavy do druhého kola. Taková zajímavost je ta, že jsem tady neviděl ještě žádnou trůpu, která by byla dražší jak 4 elixíry, ale vnější než 2. Skeleton King už je noknutý. Teďka se tady zajímal o moji battle hierarchu a než jsem to stačil všechno vysvětlit a komentovat, tak jsem dorovnal na 1-1, což znamená, jdeme do kola třetího. Tomu Swordsmanovi hodíme jednu abilitku. Bude na mě čekat ještě archerka. No a poslední věc, postavím tady ten cauldron, ze kterého vychází taková hodně OP postavička, jo. Pokud vám ho nezničí teda před začátkem hry, což se málem stalo kvůli té abilice toho Spear Goblina, ale jak můžete teďka sami vidět, můj lávovej kámoš vylezl. Healerka healuje, co jenom co jí síly stačej. Bohužel mi ale umřela z začátku archerka, takže jsem se na chvilku bál, že to nestihnu vymydlit. Ale i tak se povedlo. Bylo vidět, že v předchozí hře docela pokulhávala ta battle healerka, už to nestíhávala úplně všechno uhýlovat. A jelikož už asi nechci hrát za toho Magic Archera, tak ho vrátíme zpátky v tuhle chvíli. Cycleneme znova, tady není, jak chci tu battle healerku ještě na jeden level. Yes! Dostal jsem tam battle healerku, což znamená, že jsem jí dal na další level, už má teda 2 hvězdičky, což znamená, že tam má ty dvě abilitky. No a já si myslím, že tady ten layout má velikou šanci na výhru, když to vidím. Ne, archerka umřela vzadu. To je problém, protože jsem nestihl vymydlit ty postavy vzadu. Každopádně healerka to tady docela obstojně všechno healuje a já nevím, jestli to bude stačit, přátelé. Vymydli ho, nestačí to, on mě fakt zničil. Myslím si, že tady ten play nebyla chyba. Přátelé, tohle nevypadá dobře. King je pryč, to je konec, to je úplný konec tohle. I to se stává. Samozřejmě můžeme teďka pokračovat, můžeme hrát duely a můžu si tady počkat na to, až mi hra napíše: máš 5 výher v řadě, takže seš lepší než zbytek světa. A nebo vám ukážu ten Rumble, přesně jak jsem sliboval, což je druhý herní mod. A ten funguje na podobném principu, prakticky hraje to pořád stejná, ale je tady trošičku jiný ten battle systém. OK, jsou tady tabulky, jsou tady brakety. Vaším úkolem je hned v prvním kole, není to tady vlastně na 3 výhry, ale je to tady na 1 výhru a musíte za každou cenu vyhrát. Však uvidíte. Battle healerka do začátku se hodí, archerka na support taky, tady je taková klasika, je to takovej safe play pro ten začátek. Ty postavy jsme zvolili stejný, akorát, že mám o 3 level vyššího Kinga a ještě archerku v supportu, takže tady stalo se přesně, jak jsem říkal. Ten King vyletěl, dřív nestačil říct fanfrpál, no a v tuhle chvíli už jsem se dostal teda do dalšího kola, kdy budu hrát proti hráči Twinkle Toes. Jak můžeme vidět, tak ten má, to vypadá na Magic Archera vzadu, Skeleton Kinga a mušketu, takže už podle toho musím trošku přizpůsobit ten deck. Doufám, že mi jenom nesmečne nějak archerku. A přesně to se taky stane. Na můj archerku teďka už v tuhle chvíli míří miner. Jak můžeme vidět, tak změnil strategii, ale ovičku jsem se postaral prakticky instantně. Jeho Skeleton King už byl noknutý, takže si tady troufám říct, že tahle hra vypadá velmi dobře. Good game, jsou tady samozřejmě, můžete tady napsat good game, můžete se tady týpkovi vysmát nějakým emotem. No a zatím teda čistý progres v téhle hře. Are you ready? Hele, ještě nejsem, kámo, vydrž. Tahle budova je hodně zajímavá a hodně specifická, protože je to takový spawner, řekněme, jo. Ta budova začne být aktivní až v moment, kdy mě někdo z postav umře, a v moment, kdy někdo z postav umře, což se teďka stalo, tak se respawne přesně z té budovy a vyjde ještě silnější než kdy dřív. V mém případě to byl Magic Archer, je teďka nabustěný, úplně neskutečně, je nesrovnatelně silný s tím, co tady bylo před chvílí v tom poli. No a jelikož jsem porazil tady tu Group A celou, tak se posouvám až do samotného semifinále. Všechno jsem stihl zapnout, já doufám, že to... Yes! Jak můžete... Ne, ten princ mi zničí tu budovu! Tak to není dobrý. Konec úplně, no. OK. Každopádně, jehovička je ze hry, jeho budova padla taky, Wizard vzadu je pryč taky ze hry, teď tam padlo něco dalšího, King je omráčený, no a v tuhle chvíli, ne. To znamená, že do finále už se nepodívám, i tak jsem ale top 4, několik hráčů jsem tady porazil a z dnešního videa je to opět všechno. Já hrozně moc doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo a chtěli byste vidět víc videí z Clash Mini, rozhodně víte, co máte dělat. Říkal jsem to na začátku, pro jistotu zopakuju. Hoďte rozhodně like po tohle video, pokud překonáme pod tímhle videem třeba 1500 lajků, tak by to bylo úplně neskutečný, úplně parádní. Napište komentář, napomožte mi zničit a rozbít celý ten algoritmus. Podívejte se na můj Instagram, pokud chcete vidět víc z mýho naprosto úžasného a zajímavého života. A odebírejte, hlavně, ať vám neutočí další video. Nahoře máte teda ještě jednu playlist Clash Mini videí, abyste žádný nový nezmeškali, abyste je našli všechny pohromadě. A ode mě je to dneska všechno. Díky moc, že jste se koukali. Těším se na vás zase příště. A čau.